že jsme měli jo, tak. Takže A pojď se ty to. už to máme už to. Ale co jsme zapomněli? Ty debile, ty jsi zapomněl ten koš na to dřevo. To prdel. Jsi debil. Tak jen proto. Víš co? Tak já radši nejdu, protože jsi tam ty zapomněl. Dobře. Čau. Ty vole, kde je? Co tam bylo? Hele, je tam někdo? Co to je, ty vole? Ale kam to zmizlo? Kde je? Kam zmizel? Co to bylo? To byl nějaký duch? Kdo to je? To je ten košík. Kde jsi ty vole? Víš, co tady bylo? Co? Pojď si sednout. Co se stalo? Byla to prostě nějaká postava, byl to asi duch. Měl o postavu černou. Měl hlavu, neměla vlas, měla prostě nějakou, nevím, na hlavě. Neměla vlas. Prostě já jsem ale... Já ti nevěřím. Fakt, věř mi. Nevěřím ti a Kdybys kdybys to ty zažil, chcípnul bys tak. nekecej, já ti nevěřím ani jedno jediný slovo. Ale já jsem ale chcípnul. Jo, a třeba najdeme něco na Google, třeba tam bude něco zajímavé. No, Dáme tam naši adresu. To ti nevěřím. Já jsem to našel. Co? Tady umřely jeptišky. Cože u koho? Je to náš dům. Cože? Přečtu to. 1981 byly tady jeptišky. Bylo jim přes 60. Umřeli v roce 1980. A v tom všechny je zabil démon. Cože? Jak se to říká, že tady toho místo je prokleté. A my tady spíme. Co? Jdeme radši to, protože já to... Tam dám. Dělám košík. Tady. Tady mám košík. Jo, je to tam. No, můžeme jít. Tak. Stop! No takhle. Takže nikdy tam nevrátím. Teď vás tady zabiju. To je rozumím. Radši jdeme na vás něco vzal. Ty vole, já nemám telefon. Vrať to tam, ty. Dobře, ty dáte to. Ty vole, doufám, že tam nebude. Kde je? Tady! Ty jsem ho našel. Tak si můj! Jo, hej, to je Avník. To je Míšánek, no tak asi jdu za ním. Co se ti stalo? Co se ti stalo? Co se ti stalo? Stávej! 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 Já jsem ho zabil. Proč? Kde je ten smrt?
na v sobě